Co jsem už říkal, jsem vlastně závěřil zhruba jako trenér. Ale jste vlastně přejímal ty jeho metody, nebo jste jako se jenom opisoval, tak jako inspiroval? Opisoval jste. S čím jste je opisoval? To se on je psal. A ty školení, který on dával teda, jako tam to bylo pro mě takový svátek. Vy jste se seznámili jste se teda až tady, anebo jste ho nejdříve znal z aplikací a... Teď mám úplně okna, vůbec nevím, co se mám ptát. Já nevím, co se mám ptát, zakleďte mě. Teď jsme si tak hezky povídali, jak jsme to říkali. Všechno možný, no. To život je. Já jsem si ho přiblížil spíš teda jako v souvislosti s pazírkem, což byl motýlka, to byla ten cíl jako moje a on měl tenká stříbrnou medaili v 58. roce v Budapešti. Mám dojem, to bylo. Ne, v Budapešti to bylo. Neuhnu, to v Budapešti. A jen s těm motýlka, kde porazil Jona Blacka, což byl teda Angličan nebo nějaký spot možná. Takže v té souvislosti tak jako si, já jsem došel, co by teda Juhan Mladej, na záboje, který tady Brně trénoval. Já jsem odešel z Brna, když jsem byl 14, to znamená v 60. roce. A předtím jsem plaval tady v takové jenom přípravce, takže jsem jako jeho takovou, jako bych řekl, tu vyšší třídu jsem prostě jako to jsem nezažil. A pak jsem teda, až jsem plaval teda na vojně, až jsem vyšel takového toho, tak jsem už jako viděl o tom, že existuje záboj, který trénoval zase moje soupeře a moje kamarády. Takže už jsem o něm věděl a pak jsme právě navázali takovou spolupráci spíš korespondenční, že tím, jak jsem věděl teda, že on jako se zabývá tím docela, bych řekl tak jako, neříkám vědecky, protože já tady k vědě mám takové trošku jako otažité jako vztah, ale taková ta, spíš bych řekl, že on používá selský rozum teda, ale v takovém tom, na tom vyšším stupni, takže to byla pro mě taková jako, bych řekl, oáza toho, že jsem věděl, že se od něho dozvím moudrý věci a bohatě jsem toho využíval. Já jsem musel dopisy takový, kde jsem se vysvědoval i svýma problémama trenerskýma, jako teda trenerský kandr, jsem ho bral jako takového vzora velikánskýho a on si myslím, že úplně bezmostičně teda, bych řekl úplně jako tak srdečně mě odpovídal, takže bylo pro mě takový druhý školení vlastně a druhý moje takový trenerský vzdělávání, takže jako ta stařika spolupná strašně dobrým a to je prostě pro mě taková zářní světlo prostě tady v brněnském plavání. Myslím, že tady toho pracovitosti a toho postivosti nakazili všechny ostatní a tady takový ty trenerské osobnosti, jako třeba Mirek Šanda, nebo Kočař, nebo Hýbl, nebo i ta Daja Řebičková, takže měl na ně obrovský vliv. Ten základ pedagogický, který mám v tom svým myšlení a v tom veškerý měl, takže jsem mohl promout asi do jakýkoliv druhý sport. Ještě to bylo plavání, který mě zajímalo a který mě do dneska živí, takže z něho já těžím do dneska. Říkám, co se nemusíme trápit v horku, takhle ty osobní říkalo. Kat, ano. Nevím, jestli mu říkali závodnicím, že on byl takový jako, nemyslím, že byl tvrdý, prostě já byl důsledný. Takže tam takový ty, jako bych řekl, dotáhnou věci až dokonce, který pak i bolili, takže to on jako dovedl teda. No. Takže to bylo jeho takový, jsem říkali stařík teda, protože byl tady nejstarší ze všem, takže jako stařík mu tak pasovalo, ale ten kat, to si myslím, že byl taky takový. Konflikty. Já si nepamatuju, že on nějaký konflikty měl. Já si pamatuju, že on z těch takových sděleních, který on je psal, takže tam bylo prostě, že člověk musí bojovat až do konce. Když to je lidská blbost, jako ta bude žít pořád, takže on tady toto jsou, já nevím, jak on to měl teda s politikou a tady s tím, to si myslím, že tam byl úplně bezúhonej. Takže i v dobách takhle, když se ta politika se, bych řekl, stavila na první místo před vzdělání a před teda nějaký takový kvalifikační předpoklady, takže to on procházel tady tím úplně jako bezelsky teda a i nějak, bych řekl, bez ztráty kytičky, takže v tom on si udržel takový ten svůj kredit a myslím, že taková ta výchova k té poctivosti a k té čestnosti a takovým těm atributům, který dneska prostě bohužel postaráme, takže on tady z té masarykovské doby v sobě měl a tím on dokázal tady tomu všemu jako zdarovat. Co když někdo nechtěl plavat, nebo prostě jako měl autoritu tady tím přesvědčováním a takovou tou svojí důsledností. Já si pamatuju, že kluci třeba v době, kdy on jako trénoval tady Juruška a Peřinu, Ivana Peřinu a tady takovou tu skvadru, takže oni už tenkrát inklinovali takové, bych řekl, jako porušování životosprávy, když to řekl diplomaticky. A tam on se tím vždycky jako trápil, on říkal, tak tady to prostě ten týden probíhal dobře, jenom že oni pak ve středu se někde zdrželi večer, tím to řekl na plné CRS, ale oni se prostě někde jako dali si nějaký pivo nebo nějaký cigarety a tím on zase tím přesvědčováním, on zase prostě jim ukazoval ty série, který on měl, bych řekl tak jako
poctivě spočítaný a teďka, když oni tam nebudou chodit ty poměry a nepůjdou tam ten nejlepší čas a podobně, takže tam on byl jako schopný prostě na tomhle tom základě prostě jako vykládat, že to je ta rezerva, kterou oni tam mají. Takže on se nehádal, on hlas nezvyšoval, nebo že by se nějak urážil, prostě nebo stavil věci, ultimativně ne, byl to takový, ani ne, Gandhi to byl zase jiný takový druh, ale prostě takový ten posílej člověk, který tu káru bude pořád jako tlačit dál a dál, i přes takový ty neúspěchy, nebo když tam ten závodník jako nevyhoví úplně těm jeho požadavkům, tak on to zkusí ještě další den znovu a další rok a tak dál, takže on si myslím byl taková ta poctivá včelička prostě, která jako nehrotila to do žádného ultimáta nebo do žádného takového zavostlivého střetu. Jak volá na ty klapce? No to hou jenom, jako já si pamatuju jenom hou tady, co jsem ho viděl jako z dálky, no. Jinak nevím, jestli já nevím ani jak to s ním bylo, u něho bylo s tykáním nebo s takovým nějakým s důvěrou, jestli si je pustil takového svého nějakého hájemství, nebo jestli si to držel no, tak nějak jako dodal od těla. Já tady v tomhle tomu jsem ho neřekl, já jsem ho zařekl jako přes tu korespondenci a když jsem pak přišel do Brna, tak on už vlastně jako končil. Tady Marita říkala, že hrával na harmoniku, to jsi nezažil? To jsem nezažil, při školeních vím, že jako se zpíval. A tím, jak on byl nahluchlej, tak my jsme tam udělali takovou lumpánu, protože jsme otevírali jako já huby teda. Že jsme jako zpívali plavala úzička po Dunaji a nespívali jsme. Zpíval jenom on, on takový hluboký hlas prostě. Jako žádný zpěvák to nebyl zase, to musím říct, ale zpíval zase tak od srdce a my jsme z toho měli takový ten užitek z toho, že jsme prostě otevřeli ty huby a poslouchali jsme, jak on zpívá, no, taková humorná. Ale to bylo vždycky na začátek té hodiny prostě, aby jsme to odlehčili asi, nebo aby jsme tak nějak se jako zblížili, nebo se srovnali nějak, nebo já nevím. A už to nepamatuju, to je 40 let, nebo ještě díl možná. A tady to si pamatuju, že jsme prostě jako tam jako fingovali, že jsme teda, ten playback jsme tam dělali a on teda jediný zpívá. No my se posledně jsme se bavili o tom zpívání. To je vždycky první, co nám všichni řeknou, tak řeknu jo, pan Záboj, to jsme zpívali. Tak jak to bylo s váma s tím zpíváním? No já si na to přesně nepamatuju, jaký to měl důvod teda, ale vím, že to bylo na kurzech trenéru první a druhé třídy, kde to byl takový úvodní takový proslov nebo navázání možná kontaktu jako s náma teda jako s žákama. A samozřejmě, že jsme to pak teda postupem doby jako zneužívali, že jsme právě takovou tu fintu, že jsme otevrali pusu a zpívali jsme jakoby na playback a schválně jsme poslouchali jeho takové jako hučení, jako zpěvák to dobrý nebyl, teda jako člověk to byl vynikající, ale jako zpěvák to si myslím, že by se neužívil teda, ale jako nám to tam přivodilo takovou dobrou náladu a vždycky ta hodina začala takovým, bych řekl, jako ušlechtilou záležitostí a pak to jsme se ponořili do té látky a do toho učení o tom plavání a to jako bylo takový jako příjemný začátek to bylo. No a jak byste se k němu dostal? Vy jste říkal, že jste znal ty... Já jsem, moje první takové setkání s ním bylo vlastně, že on byl plodný teda na úseku i teda publikační, to znamená, on psal příručky, všelijaký oplavání a podobně, tak já když jsem začal ze sebe dělat trenéra, nebo jsem si řekl, že bych se mohl taky trošku živit jako trenér, tak jsem začal studovat tady ty trenéry třetí třídy a druhé třídy a podobně, takže poprvé jsem s ním byl, nebo u něho byl na školení a v Českých Budějovicích, kde já jsem v tu dobu žil v Praze, takže jsem ani s Benem takový nějaký velký styky neměl, když jsem jako viděl, že tady trénuje a v dobách mýho, jsem tady plaval jako žáček, tak jsem ho viděl, že my jsme trénovali v Ústředních Lázních a na ponávku jsme se dostali vlastně minimálně a jako, tak já jsem nějaký kontakt takový s ním neměl. Akorát vím, že tady to byl trenér Pazdírka, vicemistra Evropy z roku 1958 z Budapešti, takže eso to bylo. Pak měl tady tu brněnskou elitu, to znamená vlastně Kakačka, Bernarda Kočaře a další tady ty nejlepší plavce, takže patřil tady k těm brněnským takovým, řekl, kvalitním trenérům, takže pro mě to byla taková opravdu legenda teda a téměř bych řekl modla. No a pak, když jsem právě od něho četl ty příručky a četl jsem od něho materiály, tak to bylo pro mě tak systematicky utříděný, že to bylo jako taková, pro mě to byla radost prostě a potěšení číst. Pak jsem dokonce jako na něho trošku jako navázal, protože jak on teda už odešel z té scény aktivní, tak jsem byl vyzvaný od pražské tělovýchovné školy, že bych mohl vést ty kurzy těch trenérů třetí a druhé třídy, takže jsem tam cítil takový vlastně jako jeho nástupce a přiznám si, že jsem byl rád, teda, že jsem jako navázal hned po něm, že to vlastně byla jiná generace, protože jako po něm někam vstoupit, tak to bych asi teda se rozklepal úplně, protože jeho úrovně jsem zdaleka teda jako nedosahoval, ani vzdělání jsem takový neměl a jeho takový pedagogický schopnosti a znalosti, které on měl, tak to bylo prostě pro mě nebetyčný, tomu jsem se ani nepřiblížil. A byl jsem rád, že jsem takový jako v té plavecké branži mohl na něho navázat teda a tak nějak jako používat i jeho skript a jeho materiálu a jeho takové zkušenosti, takže to jako pro mě bylo takový přínosný. Rozslychalo se o něm nějak vlastně
ty detaily z minulosti, jak to bylo? Protože vlastně to je až poslední etapa, jo, to plavání. On... Já, pokud jde o tu minulost, tak to je taková ještě zvláštní, protože moje matka byla učitelka, která dělala učitelák na Poříčí. Zřejmě teda i s paní Zábojovou, teda tenkrát za Svobodná, nevím, jak se jmenovala, ale na takovém tablu, který tam měli, tak mě ho tam ukazovala a on tam byl jeden z takových těch z toho učitelského sboru. A tam jako Máti jako o něm prohlásila, že mu říkali Bivoj teda. Nevím, co se zatím skrývalo, teda jestli nosil nějakého kance, nebo jestli ta připodobnost tam byla nějaká jiná, nebo ten jinotaj tam byl jiný, ale tohle byla taková vzpomínka mojí Máti, že si ho pamatovala teda, že učil tělák a ještě snad tam nějaký takový příbuzný prostě předmět jenom tu pedagogiku, tak to už přesně jako nevím, ale jinak já jsem s ním jako tak nějak, protože mě trénovali jiní trenéři, on byl spíš takový trenér mých konkurentů, takže jsem ho tak, jako tak uznával jako osobnost, ale tak nějak jsem se s ním prostě jako blíž jako neseznal. Pak až jsem přišel 77. do Brna, tak to už tady byla taková, jako bych řekl, zase nová generace trenérů a ota byl takový spíš jako jenom poradce zdálí. Na bazén už chodil minimálně, nebo to už byl, ty nemoci ho tak sužovali, že už ani se mezi lidi se jako neodvažoval jít a nebo chodil tam nerad hrozně. A když jsem ho potkal na ulici, tak on říkal, že v kustáři to je nemoc, vemu si jeden prášek, který mě zahojí klouby a má vliv zase na něco jiného a navíc jak špatně slyšel, tak to tak nějak tu komunikaci s tím okolím viděl jako takovou obtížnou, takže to prostě tu společnost nevyhledával teda ani mezi nás moc nechodil. Jsme tam pravidelně chodili k němu slavit jeho narozeniny, takže tam on tak docela jako povokřál a pro mě to bylo takové jako, že já nebo považuji se za člověka dost jako takového sentimentálního a nostalgického, takže pro mě tak setkání s takovými lidmi, kteří něco znamenali teda a kteří pro mě měli určitý přínos, tak já jsem prostě byl takové slavnostní jako atmosféře a ve slavnostní náladě. A vy jste byl na těch posledních narozeninách, když slavil ty... Já nevím, byli poslední prostě, tady no, tohleto. Možná asi to byly jedny z posledních, že jsme tam na té Havličkově, prostě u něho byli doma. A to už toho moc nenamluvil prostě a byl takový spíš jako takový vyhasínající, protože já si myslím, že on jinak ta jeho erudice a jeho aktivita a jeho taková, řekl, schopnost prostě se zapojit do jakékoliv diskuze byla předtím mnohem větší a tady už bylo vidět, že tak prostě jako, že si tam, že tu aktivitu jsme spíš vyvolávali my. A on jako, slavil to s váma společně? No, jako slavil to taková, tam, my jsme tam přinesli nějaký takový drobný dárečky, jako on nám dal nějaký sušenky nebo nějaké dort nebo nějaké takové malé občerstvení. No jako zapřísali abstinent, teda si s náma samozřejmě ani panákem nepřiťuknul, to ani nevím teda, jak to měl dřív teda za mlada. Tady tohle to neřestí teda, ale myslím si, že při jeho takovým, jako bych řekl, Sokolsko téměř katolickým jako vychování, tím nemyslím katolickým jako přímo tom náboženským, ale takovým tom, že ty zásady byly pevný a prostě alkohol, to je životospráva taková, byla mu tak hodně cizí teda, tak si myslím, že tam ona takovým nějakým bujarem oslavám, že prostě jako to neslavil nikdy skoro. S náma teda určitě ne. Tam se různí názory, jako tak viděl jste to někdy pít? Ne. Ale já jsem s ním, jako já říkám, já jsem s ním opravdu měl ten styk takový jako zprostředkovaný. Já jsem s ním třeba, že bych s ním vedl nějaký dlouhý diskuze, to ne. Já jsem s ním měl takovou, spíš jsem si s ním vyměňoval korespondenci, protože já jsem tenkrát trénoval v Praze, takže jsem byl takový jako nadržený a musel jsem vycházet z nějakých materiálů prostě, nebo ze zdrojů, které byly u nás a od něho byly takový jako nejlíp zpracovaný a takový nejsystematičtější. Takže já jsem mu napsal třeba, poslal jsem mu takový nějaký moje zhodnocení měsíce, svoje problémy, které jsem tam měl a co jsem jako potřeboval od něho vědět a on teda pečlivě a velice důsledně mě na všechno odpověděl a já mám do dneška poschovávaný tady ty jeho takový, nebylo to ani jako souvislý dopis, ale spíš takový kartičky, na kterých byly takový zásady prostě uveřejněný a já jsem prostě, pro mě to bylo takový vodítko moudrýho člověka, který prostě jako má určitý zkušenosti za sebou a mě to může přinést teda hodně, takže někdy jsem si schoval do dneška a jednou jsem dokonce požal i v té knižce Vohance, kde jsem připomněl, že to je vlastně 30 let starý moudra, který by teďka jako jak kdyby je oprášil po sluzenského roku. Takže já bohužel tady nemůžu sloužit nějakou takovou přímou prostě zážitkem prostě s ním, že bych se nějak vybavoval, nebo že bychom dlouho spolu diskutovali, což mě mrzí teda, ale bohužel prostě každý jsme byli jinde v jiném městě, no. Takže v tom bude ten Vilda nebo ten Verna by vám asi mohl tam jako posloužit víc. A jak to bylo s těma kaničkama? No a s těma kaničkama to byla taková legrační taková příhoda, prostě on, tak jak říkal, jak si stěžoval na to stáří, že není o co stát a že prostě tak nějak ho to, ne, takový, jak se říká, šťastný stáří a klidný stáří, tak to on jako tak nějak moc jako si neužíval.
A vím, že nám vykládal tím, jak z domova prostě ráno odcházel na trénink, tak aby nikoho nebudil, tak se obouval po tmě. No a říkal, že několikrát se mu stalo prostě, že přišel jako na bazén teda, v obě nohy ho bolili nějak, myslel si prostě, že má něco s nohama nebo něčím takovým. A pak zjistil, že si prostě obul v obě boty pravý, takže to byla taková jeho bych řekl, i přístup k tomu, aby nikoho neobtěžoval, neotravoval doma, nerozsvěcel, nebouchal žádnýma dveřma a podobně, tak to jako sobě jako to tak nějak tajil tady tohle. A pak když na to bazeně se podíval, tak zjistil teda, že jako to byla taková trošku jako úsměvná záležitost, teda, že měl obě nohy pravý, nebo obě boty pravý, takže ta jedna samozřejmě zákonitě musela jako tlačit. No. Nebylo to takový, že by měl pravou na levé a levou na pravé, to, jako, to by bylo úplně dokonalý teda, ale to se nepovedlo. A nebo by se to možná dalo použít jako taková příhoda, prostě, že měl ty boty obráceně, no, že tím, jak to oboval pod mě, tak že si jako zjistil tady tohle, no, takže... No, je to jednoznačně o tom, že nechtěl prostě rušit, no. A jak to bylo s tenisem? No, s tenisem to bylo, já nevím o tom, jestli někdy hrál aktivně tenis jako zápas nějaký prostě, nebo že by to byla hra jako taková, jak jsme mi zvykli, ale spíš to bylo takový, že měl někde prostě vysledovaný, že tenis a tenisový údery a pohyb při tenisu, že je jednoznačně zdravý, tak tím, jak byl zase takový systematický, tak prostě o to zdraví pečoval, takže prostě musel hrál to o stěnu teda jenom. Nevím ani, jaký měl vybavení, jestli to bylo takový jako důležitý, ale to bych taky pochyboval, že to mohl hrát možná i s nějakou vařechou. A takže prostě pro mě bylo důležité, že musí namlátit 1000 úderů prostě za to odpoledne. A to tam prostě tak trpělivě, prostě kdyby padaly strožoky zřejmě, ale prostě úkol je úkol, mám nařezat teda 1000 úderů vozit, tak to tam prostě nařezal a pak ten měl pak byl spokojený, měl splněno. Takže už mal od té stěny odejít a něco podobného bylo prostě jeho kolečka na běžkách, kde tady ve městě na Kraví hoře, kterou měl blízko, tak tam dokázal najezdit, nevím, jestli to počítal na nějaký metry nebo kroky, nebo to měl na hodiny spočítané spíš, ale vím, že jako říkal, že ano, tuto zimu už mám prostě splněno, mám už jako naježdíno nějaký ty hodiny takový, který považoval on za zdravý prospěšný teda a pro ten svůj zdravotní stav teda, že udělal teda jako maximum teda, nebo aspoň to plus. V životě jsem ho neviděl ve vodě třeba a to nevím, jestli ostatní, jestli by ho nachytali někde, že by si šel zaplavat, to jako, ale není to nutné, protože jako jsou trenéři, kteří nikdy neplavali, takže taková nějaká přímá uměra by tam bylo, že trenér od plavání musí umět plavat, nebo musel být vynikající bývalý plavec, to tam není a spíš naopak si myslím, že bývalí plavci, co byli vynikající plavci, tak takové ty psychické vlastnosti, které v nich byly, to znamená ta sobeckost nebo takový ten egoismus, který k tomu vrcholnému výkonu nebo k tomu vítězství jako patří, tak ten jim zase brání v tom, aby oni dokázali ty zkušenosti rozdávat mezi ty ostatní. To si právě myslím, že tam je lepší, když ten člověk je takový jako spíš, má takovou nějakou altruistickou takovou povahu, že dokáže se rozdat mezi ty ostatní a dokáže jim jako se o to podělit. Když to je to sobec takový, který byl nejlepší, tak tam si myslím, že to jako nefunguje. Je to možná i v jiných sportech prostě, ale v plavání si myslím, že jako řada vynikajících trenérů, co jsou teďka nebo mají veliký úspěchy, tak jako plavci to nikam teda nedotáhli. Takže to je možná tady to jeho, že on ani plavat neuměl. Pokud je teda o nějaký ostatní jiný sporty, tak tam jsem ho nikdy neviděl, tady to si pamatuju právě, že byl akorát ten tenis o tu zeď a tady to lyžování teda nebo to běhání na těch běžkách. Ještě jsme se bavili o tom, jak působil na lidi. No, já tady bych se přiznal, že můžu říct takové, jak působil na mě prostě. To byl v podstatě nějaký takový velký, že by to byl optimistický, usměvavý člověk, to jako ne, on byl takový spíš zachmuřený, nebo takový jako zádumčivý. Ale zase debata s ním a prostě taková komunikace, která s ním probíhala, tak to bylo takové jako vysoce solidní a vysoce sdělné úrovni. Já to možná neumím popsat po nějaké takové psychologické stránce, ale tam člověk viděl, že opravdu, že on nic netají, že on, když se jako se mnou baví nebo mě vykládá nějaké svoje zkušenosti nebo něco podobného, tak to bylo úplně beze zbytku. Teda tam si myslím, že takhle byl velice přístupný a to se pak teda jako pak asi promítalo i do toho jednání s těma lidma, že si myslím, že jakmile ho lidi po pár větách nebo po pár okamžicích prohlídli, tak prostě už je získal a už tam už jako s ním byl žádný problém. To byl člověk takový, který se poslouchal velice dobře a já jako
moje takový, já zase nemůžu prostě tady posloužit nějakýma takovými osobníma jako vzpomínkama bezprostředníma, ale v tom třeba, co on je psal, nebo to, o čem se dělili teda i v těch, bych řekl, v těch návodech, co on vydával jako ty příručky, tak tam bylo vidět, že to je člověk prostě, který jako to rád předá těm ostatním. No. Na mě zapůsobil teda převelice dobře a já už říkal, protože už nebyl jsem jeden z nejmladších, tak už jsem tak jako vážil takový ty halo efekty, kde člověk některé jiné třeba vypadá takový, že velice, velice takové družné a podobně, ale je to povrchní takový, když to u něho si myslím, že to vycházelo z jeho takového, bych řekl, z jeho výchovy a z jeho povahy a z jeho charakteru, že s kým se bavil a ten čas mu věnoval teda, takže to bylo opravdu od něho 100%. A kdy jste se viděli naposled? Já nevím, možná, že to byly právě tady ty narozeniny, jo. Ano, kdy on umřel někdy v 10. nebo 11. měsíci? 81. září? Tak nějak pozdě. Ano, počkej. 10. byl pohřeš. Jo. On ani na závody chodil, tam pak je jeho taková určitá, bych řekl, jako stydlivost nebo zdrženlivost v tom, že on špatně slyšel, takže jako když si měl s někým popovídat, tak sám se za trošku jako styděl, že na sebe tam hulákají nebo ti dva, tak to prostě ani nevyhledával a spíš se toho stranil a jako prostě, já jako ten jeho takový poslední momenty, kdy jsem já s ním jako měl, tak já si říkal, ani bohužel teda vybavit neumím, no. No, on se totiž Aleš pamatuje na nějaké narozeniny, kde byl vlastně prostřední brácha Luděk a právě říkal, že to bylo tak, že vlastně nějak slavili už ti příchozí sami, že se vlastně tatínek jenom zašil, takže to nevíte, jestli to byly ty, co jste byli. A nevím, možná někdo to má lepší paměť, nebo ten Kočař, a my jsme tam byli jako trenéři, jsme tam byli já, Pavel Hybl, Bernard Kočař, možná i ten Vilda Jirůšek. Asi tam byl ještě někdo, to nevím, a vím, že to bylo tam Matej Havlíčkov, že tam jsme jako seděli, on už tam byl teda jako tak nějak měl obložený nohy dekou, že byl takový, jako už vypadal jako takový dědeček, který moc toho nenachodí, který moc nikam daleko nechodí a že už taková ta jeho aktivita tam vyhasínala. No. Takže nevšiml jste si třeba, jako, co ho tak jako rozčilovalo v těch posledních letech, nebo? Já co ho rozčilovalo v posledních letech, to nevím, ale já si od něho pamatuju, nevím, jestli to mám zase z těch svých poznámek nebo z nějakého osobního takového oddělení. Člověk musí pořád bojovat prostě. On zřejmě to neměl tak lehký v životě, že si teda tím, jak byl chytrý a prostě musel bojovat s různýma prostě předsudkama, s různýma překážkama, který a hlavně tady jako v plavání a v té trenerské branži bohužel jsou, protože tady závist byla velice silná, bych řekl, vlastnost této společnosti teda těchto lidí. Tak tam on měl teda asi, neříkám nepřátelé teda, ale jako řadu lidí, kteří mu tolik nepřáli, takže tam vím, že on jako nás jako poučoval prostě, Josefku musíš pořád bojovat. Ty to nesmíš dávat, ty jako musíš, to bylo ve vztahu, jak bych řekl, k takovému, takové nepřízní nějakého nadřízených nějakých složek nebo něčeho takového, taky teda k tomu, že se práce třeba nedaří. Já vím, že on měl kluky, kteří s tou životosprávou taky neměli úplně takový, bych řekl, to nebylo úplně v tom psajku, takže občas si dovolil nějaký takový jako úlet a on teda tím, jak měl všechno systematicky jako zpracovaný, že to se mělo to jít určitou takovou řadou nějakou, mělo to na sebe navazovat a teď najednou to bylo přerušené a teďka to jako nevycházelo, tak on jako místo, aby teda je vzal pod krkem teda a nabančil jim, nebo prostě si to s nima vyřídil nějak jinak, tak on si trápil tím, jestli to má dobře spočítaný, jestli to má správně odhadnutý, jestli to má dobře naprogramovaný a podobně. Takže tam to byla taková jeho prostě takový ten boj, jako byl věčný teda a věděl, že prostě tam jako nebyl nikdy hotovej s tím. No. A to trénování to bohužel takový je, tam jako člověk nemůže být nikdy s nikým spokojený, protože tam, když bude mít ten plavec jednu zlatou medaili, tak bude přemýšlet o tom, jestli by nebyly dobrý dvě. Když bude mít dvě, tak jestli by to nebylo se světovým rekordem a když to nebude se světovým rekordem, tak jestli by to nemohlo být ještě s větším a podobně. Takže to je taková jako, tam se ustou na vavřínech, která vůbec nedá. Tenkrát byla trošku jako jiná doba. My teďka máme závody každý rok, každou sezonu. I v té jedné sezóně jsou třeba tři vrcholy, takže tady se dá ta nálada nebo ten neúspěch se dá napravit lehce. Když tenkrát bylo olympiáda jednou za 4 roky, mezi tím bylo v těch sudejch letech byly zase mistrovství Evropy a to bylo všechno. Takže tam, když se něco nepovedlo, prostě, tak to byl totální jako
neúspěch a dva roky si čekal na nějakou nápravu, takže tenkrát to bylo takový, že asi tam to prožívání těch neúspěchů prostě a to zpytování toho svědomí tam bylo mnohem takový jako důležitější a důkladnější než je teďka. Teďka, když to plavcovi nevyjde v zimní sezóně, kde je třeba sezóna krátkého bazénu na 25, tak my si spravíme jako chuť v létě, když mistrovství světa nebo nějaká jiná soutěž a teďka těch soutěží opravdu tolik, že tam jako jde se dál prostě, tam je to takový. Bohužel je to asi možná toto dobou, kde teda všechno je spotřební materiál, takže i tady ten úspěch a ten neúspěch se dá k tomu taky zařadit, takže jsme na tom jinak teďka. No. Já někdy, jak jste teďka mluvil o té závisti, my jsme na to vlastně nikdy nenarazili, ani nás to nenapadlo, že vlastně ono to tak muselo být, že vlastně on vždycky ho někde vyhodili a on vlastně za 8, za 10 let v tom oboru, pro který se rozhodl, to zase dotáhl k nějakému vrcholu, takže tam vlastně něco takového asi fungovalo. No, já si myslím, že on určitě závistivě nebyl. No to ne. Jako, ne, já si takhle, že by měl svatořád okolo hlavy, to si myslím, že by ani on nechtěl, aby jsme o ně tady vykládali. A pro mě to byl tak čestný a tak poctivý člověk, prostě, že tady toho ani nenapadlo tady tohleto. Ne, že by jako někomu něco přál, prostě, nebo ho oslavoval nebo podobně, ale prostě to bral jako takovou věc, že tomu se to povedlo, mě se to nepovedlo, tak je teďka na mě, abych já to napravil třeba, nebo abych to vzal jako výzvu, že to můžu jako to můžu napravit. No, spíš ale spíš jako naopak, jo, vlastně vůči jeho osobě, že to tam asi nějak muselo taky fungovat. No, ona taková ta doba tady těch základen a podobně, ona v tom taky nějakou takovou blbou roli hrála ta Jaja Hlišicová, co si asi tak pamatuju, to by možná věděl Bernard nebo někdo takový. Já jsem tady v Brně v tu dobu nebyl, takže nevím tady ty institucionální prostě záležitosti, které tady byly a ono, ale jako v tom sportu tam té férovosti prostě pak tady při těch funkcionářských takových bojích nebo při těch intrikách a podobně, těch tam až, takže tam si to možná užil, až teda, až mu to nebylo milý. A on když běhal na těch běžkách, tak on přišel za váma a říkal, jako, že má nabíhat, nebo prostě. No on to tak jako spíš, ne, že by se nám tě jako chlubil, ale vždycky přišel, nebo tak, když se s náma bavil, tak říkal prostě, já jsem, zima byla dobrá, mám nabíháno hodně, sněhu bylo dost, nemusel jsem nikam jezdit, já nevím, jestli jezdil třeba někam mimo Brno nebo daleko, ale vím, že vykládal o té Kraví hoře a možná tak maximálně na ten útěchov, že by si někam vyběhl, ale když je z ní třeba plavci na nějaký soustředění, tak tam asi nepamatuju, že by tam byl s nima. Že by se to by možná věděl Vilda tady tohleto, to by vám poradil on. No, on si to užil vlastně předtím, no. Ale on to jako taky to třeba běhá, že chce vidět přírodu a že se mu líbí prostě jak nějaký siest a podobně. Já si myslím, že u něho to bylo tak jako úplně účelově, ano, mám tady prostě hodinu a půl kroužit dokola, tak já budu kroužit prostě a teďka tam pro to zdravíčko a tam nějaký takový prostě srdce dostalo zabrat a ty svaly dostaly zabrat a celý ten organismus prostě dostal to co mu patří a tak já jako mám jako pro své zdraví jsem udělal teda jako maximum a nebo hodně. Kontroloval, no. Si třeba stravování? Já nevím, jestli byl vybírat, nebo jestli byl nějaký takový jako systematický v tom, nemám vůbec tušení, ne, nevím. Pan Jirušek, odkaz. No, těch pro mě bylo několik, ona to byla dřív vojenská technická akademie Antonína Zápotockého, pak to bylo vojenská akademie Antonína Zápotockého a pak to snad přešlo, ale to právě já tady ty datumy, zase to bylo jako Kočár nebo Jirušek. Jestli někdy jako mu to přišlo, tak jako absurdní v tom jeho životě, že zrovna pod. A já si myslím, že on se takhle tím jako nezabýval. Tím, jak on nebyl takový stahovačný, on prostě měl možnost někde dělat, měl tam dobré podmínky, byl tam materiál, bylo tam prostě kde trénovat, bylo ty možnosti tam byly takové jako skoro optimální, takže on tu příležitost chytil za počasí prostě a vrhl se na to. Já si myslím, že on, jako tím nechci říct, prostě, kdyby to byla nějaká až něco takové úplně proti, tak že by to zkousil taky. Ale že takový nějaký, jestli je u vojáku nebo je u někoho jiného, takže to toho nějak jako nedirigovalo prostě, nebo to ani nefrustrovalo, já si no, myslím. No a on vlastně figuroval jako dobrovolný trenér, že jo? Tam to ještě dneska je vůbec tak? Je to. Já nevím, jestli on měl nějakou odměnu za takovou malou. Možná pak v tom, když už byl v tom důchodovém věku, takže tenkrát to bylo tak, že důchodci nemohli vydělávat si nějaký peníze. Já si to vůbec nevím, tady tohle, to by vám, asi maminka by to věděla, nebo někdo jiný, někdo chytřejší, ale já mám dojem, že on nějakou takovou malou odměnu mu dávali třeba, aby měl na tramvajenku nebo na něco takového, ale jako v plavání nebo ve sportu, takových, v těch našich amatérských sportech to na zbohatnutí nikdy nebylo, to bylo opravdu taková jenom uznávací taková částka, že to symbolicky spíše. No. Takže
To je deska, a i deska je to teda to. Dobrý. Já teda já jsem takový jako sentimentální blb, takže... Aha. No tak to... Hezky. A to zase dojalo mě, protože to je skutečně jako na ručním papíře, sice nedatoval jste to teda, to byste potřeboval teda kapky, ale je to myslím, že čisté sdělení naprosto. A nemám, jestli to prostě nějakou Evropou, můžete se na to mrknout? Jestli tam, to vás, tam datum z toho... Tady, 92, že by to mohlo být? Ne, to už toho nebyl, že jo, vlastně. Těžko říct. No před nějakou možná Evropou juniorskou, kdy jsem já jel poprvé na nějakou takovou soutěž, protože já jsem se v podstatě až takovým bych řekl klízu dostal hodně pozdě, zatímco jiní trenéři ti už prostě v nějakých 30, 35 prostě už měli úspěchy, tak já jsem v podstatě až tak nějak, no skoro v 50 až, nebo těsně před tou 50 jsem tak k tomu, ale pak se zase, musím se zase přiznat, že jsem to tak jako užíval teda, dost, protože jsem dělal trenéra reprezentace od roku 1990 až do roku 2008 let. Pak jsem teda s tím velice rád bouchnul, protože už nastaly takové poměry a taková ta Praha-Brno a prostě trošku zase to bylo i o morálce a o takových jiných věcech, tak tam už já už jsem říkal, že prostě dvakrát nevstoupím do stejné vody, protože jak jsem s tím bouchnul, tak to vzal kolega a mě pak vyzývali po dalších 4 letech, jestli to nechci dělat znovu, a jsem říkal, že ne, že takové peníze to nejsou za to, abych já dokázal to dělat s tím, že budu skřípat zubama a budu se těšit, že mám jako v peněžence hodně peněz, takže to jsem odmítl a už jsem prostě to nechtěl dělat. Ani za nic. Ale já to zase takový pořádný nejsem, že bych to někde uschovávaný, já jsem se vždycky vystřílel a pak někdy jsem si to nalepil do svých tréninkových deníků, takže to mě jako tak jako dělalo velikánský potěšení.